Hostem podcastu Pro koncertu je klavírista, intendant Akademie klasické hudby a programový ředitel Dvořákovy Prahy, hudební manažer Jan Simon. Honzo, ahoj, vítám tě v našem podcastu. Hezký den. Díváš se ještě někdy na večerníčka? No, nestíhám to pracovně, protože většinou přijdu domů, když už je dávno po večerníčku, anebo když jsem doma, tak radši sednu ke klavíru a cvičím. Já jsem se na to večerníčka ptal, je to taková nemístná otázka, si možná posluchači řeknou, ale už to rozklíčuju. Tvůj tatínek je vlastně autorem té znělky. A my, když jsme se teď tady u tebe v kanceláři střídali s dirigentem Tomášem Netopilem, tak on měl docela zajímavou otázku, kterou já teda taky položím na tu instrumentaci té znělky. Ona je docela záhadná, ona i ta melodie je záhadná, protože z nějakou večerníčku nikdo nezaspívá. Ale všichni ji znají zase. Všichni znají, přitáhne děti z vedlejšího pokoje, to je vlastně to, co ta znělka, takže vlastně je to dobrá znělka, protože děti vědí hned, že se chtějí dívat. To obsazení a ta instrumentace, je to flétna, pak jsou to elektrické varhany té doby, bavíme se o polovině 60. let minulého století, a kontrabas a nějaký bicí nástroj. Takže vlastně zní to poměrně jaksi mohutně, ale obsazení je velmi komorní. Někdy se říká, že to děcko, které tam říká to dobrý večer, že si to ty. Mně bylo minus půl roku, takže jsem to rozhodně nemohl být já. A nicméně ta znělka skutečně tuším běhá 55 let, takže je to... Tvoje maminka byla zase režisérka, televizní filmová tvůrkyně, tatínek, skladatel, dirigent, oba dva vlastně kumštíři, jak se říkává, tak ty už to měla asi nalajnované, ne? I možná v tom minus půl roce. Tak je možné, že mi to rodiče chtěli nalajnovat, nicméně já jsem byl dítko vzpůrné, ne možná těmi jaksi vnějšími projevy, to jsem byl vždycky vlastně vzorné dítě, ale v tom vnitřku jsem zdaleka nebyl přesvědčen, že hudbu chci dělat profesionálně, a to docela i do pozdního věku, protože ještě i přijímací zkoušky na konzervatoř jsem dělal spíš, protože rodiče to tak jako měli nalajnované, ale já jsem ještě 2 roky chodil během konzervatoře na soukromé hodiny matematiky a fyziky, protože to mě tak nějakým způsobem fascinovalo. Problém byl ten, že té práce u klavíru přibývala i ta láska k hudbě, a tím se úměrou přímo zvyšoval i počet hodin strávených u klavíru, takže najednou jsem začal ztrácet v té matice a fyzice niť, a tam je ten průšvih, že jakmile se ten řetězec jakoby z hlediska chápání jednou přetrhne, tak je velmi těžké jak si na to navázat, tak jsem to v těch 17 vzdal a zůstal bohužel teda jenom ten klavír. Prý bohužel, k tomu se za chvilku dostaneme. Takže jinak byste byl matematik, fyzik, že bychom spolu točili třeba v jaderné elektrárně někde. Jak se říká, debebele, rebe, nebelebe, máček. Těžko říct, co by ze mě bylo. No každopádně, ty jsi začal s klavírem v 7 letech. Vydrželo ti to dlouho? Ano, vydrželo mi to již 47 let. Studoval jsi nejen tady na konzervatoři, ale i v zahraničí, Švýcarsko, Německo, kde jsi se nejen učil, ale pak jsi i učil konkrétně v Bukovci, neboli v Lübecku. Ježíš, já slyším tohleto poprvé. Fakt, ty dělám chytrého, ale taky jsem si to asi při přípravě na tento rozhovor nikde našel, že Lübeck je prý Bukovec český. Já o Lübecku měl vždycky zafixováno, že to bylo to první hraniční město mezi bývalým východním a západním Německem, tak teď už je to pro mě Bukovec. Jaká ta studia byla v zahraničí? A byla to obrovská zkušenost, protože vlastně do Švýcarska jsem odcházel na roční stáž. Já to měl tak trošku nalajnované už před rokem 89 a usiloval jsem o zahraniční stipendium. Paradoxně v momentě, kdy jsem skládal jazykové zkoušky na švýcarské ambasádě z němčiny, to byla tragická příhoda. Jak to? No, protože z těch 9 stránek jsem byl schopen vyplnit tak prvních 9 řádek. Aha. Načež zkoušející mi pak řekl, že my muzikanti si stejně domluvíme rukama a hudbou, takže tu němčinu, že se ji tam v nejhorším naučím. Osvícený člověk. Takže k době, kdy já jsem skládal tento test na ambasádě, tak zrovna byl přímý přenos volby Václava Havla československým prezidentem. Aha. 29. prosince 1989, takže takový ten motiv, že studia spojím s dlouhodobým pobytem v zahraničí, tak ten jaksi uplynul, nicméně ten dlouhodobý pobyt nakonec z toho byl, protože po roční stáži ve Švýcarsku jsem plynule přešel právě do Bukovce alias Lübecku, a to proto, že mě oslovil vynikající americký klavirista James Tocco, mimochodem jeden z nejbližších přátel Leonarda Bernsteina, který jako první na
natočil souborné klavírní dílo Bernsteinovo na CDčka. Jak na tebe přišel? My jsme se potkali na soutěži ve Washingtonu, nebo lépe řečeno v Marylandu, William Couple Competition, a nějak jsem se mu tak jako zalíbil jako klavírista, pozval mě na studio. Tehdy jsem dostal moc hezký dopis, že vlastně mě nebere jako studenta, ale jako mladšího uměleckého kolegu. No tak té ješitnosti tak to muselo být krásné. V těch 24 to udělal strašně moc, takže uděláte všecko pro to, abyste u takového kantora mohl pracovat. A musím říct, že to byly nádherné roky s ním strávený v tom tvůrčím procesu, protože ty hodiny klavíru, to nebyly tak úplně standardní hodiny klavíru, protože my jsme začali tak třeba ve 3 odpoledne a končili jsme v 7, aby jsme v 5 ještě vedli další 2 hodiny debaty nad nejrůznějšími tématy, které se samozřejmě kunštu týkaly. Mm-hmm. Co je takovým základem vlastně pro studium klavíru? Je to ten takzvaný Sitzfleisch, jak se říkává německy teda? Prostě cvičit a cvičit do té doby, než člověk definitivně neodpadne. Tak můj táta tvrdil, a sám táta vlastně byl absolventem Františka Roucha na Pražské akademii klavíristy. Mm-hmm. Říkal 40% talentu, 40% Sitzfleisch, neboli svaly na zadku, a taky hodně velká dávka štěstí potom v tom uplatnění v profesním životě. Bez štěstí to nejde. No, je to být ve správný okamžik na správném místě, ale štěstí přeje jenom připraveným. Jsem našel takový docela dobrý vtip, když hraješ na klavír, tak platí přísloví pravá ruka neví, co dělá levá. Říkají věc, že z hlediska jaksi zkoumání mozku hra na klavír je skutečně z hlediska koordinačního jedna z nejkomplikovanějších, jak jsou skřížené hemisféry, a vlastně dokázat tu absolutní nezávislost těch pohybů, když ona je to závislá nezávislost, jo. Tak jo, ale ono je to spíš v životě občas, že levá ruka neví, co dělá pravá, a teď nevím, kterou upřednostnit, protože jsem levá. Když si tak říkám, že vlastně ten klavír tím, že hlavně je to právě v těch rukou, tak jestli může člověk ještě vedle toho dělat, jakoby, když to řeknu, byl by jako něco jiného, nějaký jiný zájem, nějaký jiný koníček. No, já jsem jako dítě strašně chtěl hrát tenis, a vlastně když šlo o nástup do tehdy lidové školy umění, dnes základní umělecké školy, tak přišli náboráři ze sportovních klubů a byl to velký boj doma, jestli teda tenis nebo klavír. Samozřejmě v tom věku se to de facto vylučuje, protože ta ruka je křehká, no, jasné, no. A ta zátěž tenisové rakety je úplně jiná než vlastně ty pohyby a nutnost flexibility zápěstí a pohyblivosti prstů u klavíru. No a protože, jak jsi říkal, jsem to měl od dětství od rodičů nalajnováno, tak ta volba byla jednoznačná. Nicméně, když mi bylo cirka 35, a moje dcera dospěla do věku, kdy už mohla provádět nějakou zájmovou činnost, a s tou Zuškou to nějak nevyšlo. No, ona hraje výborně tenis, ne? Tak svého času hrála skutečně velmi dobře, byla dokonce 2 roky na tenisovém stipendiu ve Spojených státech v Louisianě a zúčastnila se vlastně celoamerického univerzitního mistrovství tenisového, ale pak se vrátila, protože ten základní obor, který studovala, byla fyzioterapie, a ten by ji neuznali. Je to medicínský obor a ten se v českých poměrech neuznala a neměla touhu ve státech zůstat. No tak nicméně, abych se vrátil do té doby, tak jsem začal ty tréninky absolvovat s ní, protože jsem zase zastával jaksi tu zásadu, že zranit se při jakékoliv činnosti se může člověk nejlépe tehdy, dělá-li nekvalifikovaně. A že když ten tenis pojmu rozumně, nebudu chtít hrát 4 hodiny denně, ale jenom třeba tu hodinu, ale budu se snažit to dělat správně, tak nepoškodím ty ruce ve vztahu ke klavíru, což mimochodem docela potvrdilo. Mně nikdy nešlo v tenise o to být ten, jako všechny porazit, anebo to za každou cenu přehodit přes sako, nebo přes síť, ale spíš, aby to opravdu jako tenis vypadalo, a to mi přinášelo obrovské uspokojení a kompenzaci. A jinak my kluci z vesnice, i když vlastně Říčany nejsou vesnice, jsou to od, tuším roku 13 něco město, má to zlaté města, ale máme zahradu a všecko, tak já jsem zastával zásadu, že ruce se jsou od toho, aby se používaly ke všemu. A že skleníková kytička je nekrásná, nádherná, když je vyšlechtěná, ale bohužel pod vlivem povětrnostních podmínek velmi rychle zachází.
Takže já si myslím, že všeho smírou, akorát mám jeden neoblíbený nástroj pracovní a to je cirkulárka. No to... na tu se dívám skutečně nejméně s odstupu 3 metrů. Jinak s velkým respektem. Cokoliv ostatního je povoleno. Zase na druhou stranu, ještě třeba u toho tenisu nebo jakékoliv činnosti netuhne ti pak právě třeba jakoby zápěstí, prsty a tak dále? Jak jsem říkal, nemůže to člověk hrát 4 hodiny. Prostě dobrého pomáhu. Je to na hodinku s tím, že samozřejmě v momentě, kdy člověk nehraje ty údery, tak si tu raketu přehodí do druhé ruky, myslí na to, aby tu ruku uvolnil. A upřímně vlastně vždycky bylo nejlepší, když jsem si byl zahrát, tak si hned sednout ke klavíru a vlastně rozhýbat ty prsty a to předloktí a aby právě nedošlo k tomu zatuhnutí, protože kdyby to člověk nechal do druhého dne bez povšimnutí, tak pak další 2 dny nehrál na klavír, což je špatně. Máš když tak pojištěné ruce? Ne. Ne? Já nemám pojištěný skoro nic. Já vím, že to ale občas u některých muzikantů tak bývá, že si pojišťují ruce, hlas a tak dál. Tak ty ne. Já zastávám zásadu, že mám ještě hlavu a mozek. Ten se pojistit nedá, takže... Bohužel, to je pravda. No. Zpátky možná vlastně k tomu vzdělávání se a teď obecně v hudbě. Ty jsi se účastnil snad 10, možná 100 soutěží, jak jako hráč, tak jako porotce nebo dokonce organizátor. Je něco, co ty soutěže spojuje? Jak se třeba na to dá připravit? Co na porotu vždycky platí? Teď mám spíš na mysli, kdyby nás poslouchali lidé někde na konzervatořích. Ti, kteří to s muzikou myslí vážně. A já si myslím, že neexistuje univerzální recept. Nakonec ve výsledku člověk zjistí, že když se dostane na ty skutečně vrcholové soutěže, že ve výsledku ten nejdůležitější, samozřejmě profesní připravenost, to znamená zvládat ten vyjadřovací prostředek, což je nástroj. A většinou pak vítězí ten jasný hudební názor a ta schopnost, samozřejmě ten názor právě přes ten vyjadřovací prostředek, což jsou nejprve ruce, pusa, pak ten hudební nástroj, na který to přenášíte, že vlastně ten komplexní umělecký pohled je to, co toho porotce zaujme. Neměl by vlastně člověk jít jakoby naproti takzvaným očekáváním, protože pak nejde sám za sebe. Ono to vlastně i souvisí s koncertní činností. Ty musíš být o své pravdě naprosto přesvědčen, protože ten, kdo sedí na pódiu, je v podstatě v ten moment diktátor, protože vnucuje svůj umělecký pohled těm posluchačům, byť ve formě nějakého dialogu, protože z zálu přichází nějaká reakce, ale pakliže člověk není vnitřně přesvědčen a jeho názor není silný a není přesvědčen on sám, nemůže přesvědčit i okolo sebe. To jsou, myslím, zcela základní principy z oblasti přenosu informací a obecně platné, ať je to hudba, nebo je to mluvené slovo, nebo výtvarné umění, cokoliv. Já se ještě jaksi zdržím právě u toho vzdělávání. Mám tady takovou odrážku ve scénáři Hudební akademie Kroměříž Orchestrální akademie. To je strašně krásný projekt. My jsme vycházeli z několika základních předpokladů. První je, že uměleckým šéfem této akademie je fantastický, já už nemůžu říct mladý, ale mladý dirigent Tomáš Netopil. Mladý. Ale s obrovskými zkušenostmi, který stál před mnoha světovými orchestry. Sám mimochodem taky bývalý velmi dobrý houslista. Druhá vlastně věc byla snaha vzít v potaz, že orchestrální hra je nedílnou součástí vzdělání umělce a dokonce bych řekl, že v případě mnoha nástrojů ta nejčastější forma následného profesního uplatnění, protože samozřejmě většinou děti začnou hrát na nástroj s tím, že z nich budou velcí solisté a že budou rozvíjet tu solovou kariéru. Ta realita toho života konkurence je nesmírně tvrdá, protože to není jenom o tom, co umíte, ale právě i o těch procentech toho štěstí, kdy se podaří koho potkat a někomu zahrát, tak samozřejmě ta práce v tom orchestru je stejně náročná. Má svá specifika, protože orchestrální hráč na rozdíl od toho solového se skutečně musí podřídit vlastně té vůli toho uměleckého vedoucího projektu dirigenta. Jasne. Méně může uplatňovat jakoby svoji osobnost, ale přesto ta osobnost je potřeba, protože ten soubor osobností v orchestru schopných podřídit se té vůli toho, kdo přináší ten hudební obraz, to je docela velká alchymie a já se domnívám, že jí není věnována adekvátní péče
v našich zeměpisných číslech, kterou by si zasloužila. Připomínáme to vlastně případ mého uměleckého kolegy, violončelisty, který byl vlastně laureátem Rostropovičovy soutěže v Paříži, dneska profesor v Berlíně a ve Výmaru, Wolfgang Schmidt, s kterým jsem i hrál třeba na festivalech a koncertech v zahraničí i v tuzemsku, který uvěnčen těmito cenami z individuálních silových soutěží šel studovat na Juilliard School do New Yorku, což je jedna z nejprestižnějších hudebních vysokých škol. A nekompromisně byl usazen ke čtvrtému pultu violončel, ke každotýdenní výuce, a nebylo vůbec přípustné, aby nedorazil vlastně na orchestrální hru, protože by nedostal v uvozovkách ten zápočet. Aha. A ono to mělo strašně pozitivní dopad, že dnes, když pedagogicky působí, tak vlastně dokáže těm hráčům i tyto zkušenosti sdělit. Sám jistý čas působil, tuším, v berlínském rozhlasovém symfonickém orchestru jako koncertní mistr, a vlastně předává těm dalším generacím tu hudebně profesní zkušenost v tom komplexu. To znamená s tím, co to obnáší hrát solově, co to obnáší hrát komorně, ale co to obnáší i hrát v orchestru, protože každé má své specifika a atributy, které je potřeba pilovat tak, aby pak člověk teda mohl hrát buď v Carnegie Hall jako solista, nebo ve Wigmore Hall jako člen špičkového ansámblu, anebo být členem berlínských nebo českých filharmoniků. A to je cíl vlastně akademie. A to je cílem této akademie, protože je určena frekventantům ve věku od 15 do 24 let. Dát jim tu příležitost nastudovat konkrétní dílo. V tom letošním roce se jedná i vzhledem k tomu velkému kulturnímu výročí o Beethovenovou 9. symfonii. Vlastně velké dílo, které bude určeno, ta práce, ty výsledky té práce budou prezentovány jednak na koncertě v Kroměříži v Květné zahradě 16. srpna. A pak jako regulérní koncert našeho festivalu Dvořáková Praha na pódiu Rudolfína 13. září letošního roku za spolupráce vysokých profesionálů personifikovaných Simonou Šaturovou, Janem Martiníkem, Petrem Nekorancem, Markétou Cukrovou a Pražským filharmonickým sborem. Takže ta motivace vlastně být součástí takového projektu a vystoupit na stejném festivalu, na kterém se představuje Česká filharmonie v minulosti, v loňském roce Izraelská filharmonie se Zubinem Métou, Gilšaham, dostat se do této společnosti, byť vlastně v rámci role orchestrálního hráče, ale vlastně vytvořit stejně jedinečný umělecký zážitek a vlastně mít tu příležitost dostat se do týdenní péče prvních hráčů České filharmonie, kteří budou působit jako lektoři té orchestrální akademie, tak si myslím, že to má své velké kouzlo. Podle čeho ty frekventanty vybíráte? My jsme udělali po dohodě s členy České filharmonie, jsme vybrali určité party, úseky z partu z Beethovenovy 9., kde chceme, aby vlastně je frekventanti nahráli. Nemusí to být žádná špičková technická kvalita. Ono to, jestli na ten nástroj člověk umí, se pozná velmi rychle. Prostě jsou to spíš ta kritická místa v těch jednotlivých partech, která nám zašlou, a pak si lektoři z těch zaslaných nahrávek budou vybírat do orchestru členy vlastně všechny ty informace. I ty party, aby nikdo nemusel vynakládat zvýšené úsilí, tak jsou naskenovány přímo na stránkách a kroměřížakademy.com, takže vlastně tam jsou všechny dostupné informace i dostupné notové materiály k tomu, aby cestou nejmenšího odporu bylo možno se na tuto orchestrální akademii přihlásit, včetně toho, že tam se nemusí pořizovat nějaká nahrávka, dávat na nějaký nosič, ale dá se přímo uploadovat vlastně na ty webové stránky. No, tak to je úplně bezvadné. Takže je to hodně otevřené, když to tak řeknu. Je to otevřené vůbec, je to otevřené i mezinárodně. My jsme oslovili samozřejmě i vzdělávací instituce v zahraničí, protože myslím si, že setkávání mladých lidí bez ohledu na hranice a na jazyk, který mluví, v tom uměleckém prostředí vždycky je přínosný, a kromě toho, že to může být úžasná práce, tak si myslím, že to může být i bezva zábava. Za prvý, Kroměříž je nádherné město. V
všechno je to tam na pětníku, žádná složitá logistika. Pravda. A ta inspirace tím prostředím i těma osobnostma je obrovská a to následní přenesení vlastně toho projektu do Prahy na prestižní festival v formátu Dvořákovy Prahy. Já už nevím, co bych víc mohl nabídnout. Není toho málo, to je pravda. Hostem podcastu Pro koncertu je klavírista, intendant Akademie klasické hudby a programový ředitel Dvořákovy Prahy, hudební manažer Jan Simon. Jen za sebou máš spoustu vystoupení s orchestry po celém světě, s řadou skvělých solistů, komorní věci. Prostě potkal jsi se ve světě klasické hudby s velkou spoustou lidí. Je někdo, z koho jsi byl fakt nervózní? Já nevím, jestli nervózní. Víš, takhle to první setkání si člověk řekne teď. Já za prvé vůči skutečným osobnostem trpím v tom pozitivním slova smyslu obrovským respektem. Možná právě proto, že jsem si sám prožil, co to znamená, jak si vstoupit do jámy lvové a dívat se do tváří, které v tom okamžiku vstupu na pódiu nerozeznávám detailně, ale tu četnost si samozřejmě uvědomuji. Právě proto, že jsem stál mnohokrát na pódiích, jak soutěžních, tak koncertních a uvědomuji si, co špičkový výkon interpreta obnáší po fyzické i psychické stránce, tak vlastně mám obrovský respekt vůči všem, kteří na té pomyslné špici stojí a nejenom vůči něm, vůči každému, kdo myslí to s hudbou upřímně a nemá ji jenom jako prostředek sebeinscenace. Já si těch lidí strašně vážím, ale můžu říct, že jak v rámci manažerské práce, teď konkrétně třeba kolem Dvořákovy Prahy, nebo když jsem ještě byl v pozici vlastně ředitele Symfonického orchestru Českého rozhlasu, tak jako nervózní, já vím, z koho jsem nervózní. Teď jsem na to přišel. Říkej. Ale s tím jsem se vlastně setkal jenom jednou v životě, byl to Christian Zimmermann, protože tam jsem zatížen, kromě respektu ještě tím, že když se mě někdo zeptá, jestli mám nějaké pianistické vzory, tak jsem tak měl tam dva. A to byl Svatoslav Richter, na to jsem byl příliš mladý, než abych měl šanci ho zažít. Já jsem ho zažil vlastně osobně zblízka jenom jednou na takovém tom pověstném recitálu, kdy měl v Praze v Rudolfínu hrát 4 Beethovenovské sonáty a kdo si v sále neoprávněně natáčel, takže Svatoslav Richter z první sonáty zahrál tuším nějakých 12-13 taktů a pak přestal hrát. A já měl tehdy židličku, tehdy se ještě smělo v Rudolfínu sedět 3 recitálek na pódiu. Mm-hmm. Takže já měl 1,5 metru od ty klaviatury. To mi bylo 15 místo a tak jsem tak nábožně koukal pod ty jeho ruce a přestože ještě v té době jsem nechtěl být klavíristou, tak prostě to jsem uplakal, že vlastně Svatoslav Richter ten koncert nedohrál. Vrátil se ještě jednou, odehrál ještě asi už 4 takty víc a pak to prostě takzvaně zapíchnul. No a ten druhý je vlastně Christian Zimmermann a to je prostě pro mě vzor přesně člověka, který je obdařený naprostou genialitou hudební, nástrojovou, ale je, na jeho koncertech já prostě vždycky poslouchám Brahmse, Chopina, cokoliv, co hraje a je to ten autor a on je pokorným služebníkem se silným osobním názorem na danou interpretovanou skladbu, tak to je člověk, před kterým bych se asi jako, nechci říct, co rozklepal, ale rozhodně... Ne, tak to je ten respekt, že jo? Ten respekt, já jsem ho krátce potkal vlastně, když jsem sám hrál na Schleswig-Holstein Music Festivalu v roce 89 a měl tehdy recital v Deutsche Haus ve Flensburgu. A to bylo opravdu tam, ta ruka se mi chvěla, když jsem mu ji podával a poděkoval jsem. Přestože jsme se znali s jeho profesorem Jašeňským, tak tam ten respekt. A jinak, ano, je to, ale klepat se nebudu. Já už jsem to trochu natukl, že Carnegie Hall byl tvůj případ, solový koncert. Považuješ za vrchol právě ten koncert v roce 2010 v Carnegie Hall pro sebe? Ne. Jak to? Ale... Carnegie Hall. To je... Co může být víc? Je tam si hrál třetí koncert Beethovena, že jo? Beethovena. Pro mě třeba například naprosto zásadním počinem koncertním nebo nahrávacím byla realizace Chopinových koncertů s Jiřím Bělohlávkem a zejména pak kompletní nahrávka Beethovenových koncertů.
s Jiřím Bělohlávkem. A to si dostali cenu, ne? Prah, myslím, to cenu ne, ale kritika, zejména ty beethovenské koncerty, aha, postavila hodně vysoko. Zrovna tak, když jsme s Vladimírem Válkem a rozhlasovými symfoniky natočili Schulhoffovy koncerty, aha, ve světové premiéře, za což jsme tu cenu ve Francii, ve Francii dostali, tak to byly takový, nebo pro mě kdykoliv budu hrát druhého Brahmse, a upřímně řečeno bude úplně jedno, kdyby to byla Měchovský Gastejk, anebo to bude Horní Dolní, abych se teďka nikoho nedotknul, tak prostě já budu mít vždycky z toho díla samotného obrovský respekt a budu strašně šťastný, že si to můžu zahrát. A budu dbát jen na dvě věci, zrovna v případě tohoto koncertu, no, aby orchestr měl dobrého hornistu a dobrého violončelistu. Že celý koncert začíná nádherným, byť krátkým hornovým solem, uh-huh, ale to, když začne špatně, tak prostě celý se to veze. A to též vlastně tam nádherné solo ve třetí větě, violončelové dlouhé, na které klavír navazuje. Akorát hrozí nebezpečí, když ten čelista je skutečně úplně vynikající, takže se klavírista rozpláče a zapomene nastoupit. To se nestalo, ale stalo se, že jsem se opravdu jaksi ponořil do toho tuku, ne že bych zapomněl nastoupit, ale se značnou mírou rozechvění trošku jsem se to bál jako dotknout toho prvního B, kterým ta klavírní čas začíná. A to je koncert koncertu a já ty vrcholy spíš odvím od toho, co a ne kde. Ale tak zas na druhou stranu, je to ti může pochlubit. Je to fajn z Tokio Suntory Hall, Měchovský Gastejk, Alto Opera ve Frankfurtu, Baltimore Symphony Orchestra, nádherný, úžasný. Možná, že kdybys mi tuhle otázku položil před 10 lety, tak bych ti takhle přitakal. On nějak každý ten přibývající rok trošku tu perspektivu mění a i ty lidské okolnosti, to, že už se mnou není táta, že se mnou není máma, člověk se na to začne dívat v průběhu času nějakým trošku jiným prismatem. Tak já jsem se chtěl zeptat, jestli máš ještě nějaký jakoby sen, kde si zahrát, protože ty už jsi byl s klavírem na spoustě míst, sám si teď říkal Čína, Japonsko, Egypt, Izrael, v Evropě snad všude. Tak je ten sen ještě třeba spíš jakoby, že si chceš ještě něco zahrát? Teď to vypadá, že mluví stařec nad hrobem. Což teda, kdo mě zná, tak určitě ví, že tomu tak není. Ale já bych skutečně to třeba postavil do takové té roviny, protože na druhou stranu i v těch 54, jak se říká, člověk nikdy neví. Kdyby mi někdo položil otázku, hele, to je tvůj poslední koncert v životě, co by si chtěl zahrát, dáváme ti neomezené šance, tak skutečně bych asi skončil u toho druhého Brahmse. Jo? To je absolutní hudba, kde to není jenom o tom klavíristovi, ale kde to je o nádherné symbioze mezi klavíristou, dirigentem a orchestrem, a tam, když nefunguje ten celek, tak to vyznění je poloviční, nebo čtvrtinový, nebo ještě menší. A samozřejmě rád bych se do té Carnegie vrátil, to jako zase, aby to nevypadalo příliš pokrytecky. Nepohrnu takovými sály, ale skutečně je to o tom, co a s kým. A tady ta volba minimálně co je naprosto jednoznačná. Když jsi takhle cestoval po světě, tak funguje to tak, že ta klasická muzika má diváky vlastně všude, fakt napříč celou zeměkoulí? 100% ano, teda nehrál jsem v Africe od Egypta dolů, a nehrál jsem v Jižní Americe, Mexiko není Jižní Amerika, ale dobře, od Mexika dolů jsem taky nehrál. Mm-hmm. Má své posluchače, má je různě kultivované, s různými inklinacemi, ale má je. Myslím si, že je strašně důležitá ta forma vlastně prezentace, a to nejenom na tom pódiu samotném. Někdy je to víc založeno na té vznešenosti a nadoblačnosti, což ale někdy je zase kontraproduktivní třeba vůči mladší generaci. Mm-hmm. Já samozřejmě teď funguji i v roli pořadatele, měl bych se poučit ze svých vlastních zkušeností, o což se určitě snažím, ale ano, nikdy to nebude ten rozměr stadionu pro 60 000
posluchačů výjima akcí Tří tenorů, kterou ale všem já spíš tak vnímám zase spíš jako marketingovou záležitost, protože pakliže sedím v 1200. řadě a dívám se na Pavarottiho Dominga a Carrerase z velkoplošné obrazovky, tak si vlastně říkám, že tam to spíš jakoby pro tu atmosféru a ne pro ten hudební zážitek a že v daleko lepší kvalitě si to můžu poslechnout doma z CDčka nebo z televize. Takže to nikdy nebude tento typ zážitku, ale upřímně řečeno prostě každý ten projev lidský, ať už je v umění nebo má nějaké své atributy a svou příslušnost do času a prostředí, ale jako fenomén funguje napříč světem a někdy člověk přijde, jak i překvapím okamžiku, já jsem byl na návštěvě u Jakuba Hruši Bamberkou v Bamberských symfoniků. Vemte si, že Bamberk je město velikosti Tábora a co je na tom vlastně zdrcující, že tam je koncertní sál, který pojme cirka tuším 16 nebo 17 lidí, to je jedna věc, ale že oni mají 7000 abonentů. 7000 předplatitelů, samozřejmě nejsou všichni jenom z Bamberka, jasné, no, ale, tak ale z Bamberka a blízkého okolí. A oni dělají abonentní koncerty 3 za sebou a všechny 3 jsou vyprodané. Takže našli, mají tam šikovného intendanta, Rudolf Markus Axt je rozhodně, on působil tuším i u Berlínské filharmoniku, nesmírně šikovný člověk, takže dá se to zmáknout a dá se jaksi rozšířit to sémě smutné hudby, zvaná klasická, smutné prý. Způsobem, který bude a je přístupný prostě širší veřejnosti, než si možná myslíme, že potenciálně je. Já se ještě chytnu toho, co jsi ty říkal s tím publikem. Je nějaké místo, kde jsi se s tím publikem, nechci říct, že nepotkal, ale kde tě překvapilo to, jak prostě, že třeba zareagovali, jak jsi říkal, že každé má trošku jako jiné kulturní návyky a tak? Tak doba se strašně změnila. Já samozřejmě nezapomenu na naše první turné do Číny v roce 2002. To byla ještě relativně průkopnická doba, třeba tam bylo naprosto běžné, že seděli lidé v sále v kabátech a v průběhu koncertu telefonovali. Fakt? A, no, to jako musím říct, to jsem se opravdu... jako v momentě, kdy člověk v potu tváře jako drtí druhý Rachmaninovův koncert a do toho zazvoní mobil a ten člověk to zcela klidně zvedne a začne si povídat, tak to na koncentraci moc nepřidá. Samozřejmě to se hodně změnilo, ti, co byli v Číně v těch následujících letech a v současnosti víma aktuální situace. Jasné. Tak potvrdí, že se to hodně změnilo, vyrostlo hodně nových krásných koncertních sálů. Takže tam třeba to nebyl tak jako úplně příjemný zážitek. Na druhou stranu třeba jižní země, Španělsko, Itálie, tak tam opravdu je to velmi často o spontánní reakci publika, které dokáže zareagovat prostě celkem nenadále. Je to strašně sympatické. Samozřejmě může se to i překlopit do té antipatie, když se tomu publiku jako něco nelíbí, tak to taky umí dát jako najevo. No a pak jsou taková ta kultivovaná publika v tom středoevropském regionu. Každý má své kouzlo a já bych řekl, že bych nechtěl vlastně vůbec rozlišovat, protože si vážím každého, kdo najde v sobě tu vnitřní sílu a to odhodlání věnovat svých 90 minut nebo 100 minut koncentraci na něco krásného a jestli je to koncert nebo výstava, nebo si vezme knížku a čte něco, co obohatí jeho duševní život a otevře mu oči pro další dny, tak zaplať pánu za to. Hostem podcastu Pro koncertu je klavírista, intendant Akademie klasické hudby a programový ředitel Dvořákovy Prahy, hudební manažer Jan Simon. Jak jsem říkal, hudební manažer, tak ty máš za sebou jednak teda skvělou profesní dráhu jako klavírista, tak vlastně i řádku velmi zajímavých funkcí, dá-li se to tak říct asi, jo? Prosím tě, jak se to dá skloubit? Ty jsi vedl vlastně kolik 14 let Symfoniky Českého rozhlasu? To do dneška nevím. Ne těch 14 let, ale jak se to dá skloubit, no, je to těžké. Na začátku to bylo o to těžší, že jsem vlastně vůbec netušil, do čeho jdu. A když vlastně tehdejší šéf-dirigent Sočuru Vladimír Válek mě oslovil, my jsme se znali léta, protože vlastně s Vladimírem Válkem jsem natočil úplně svoje první CDčko už v roce 1989. Aha. A jako solista Českého rozhlasu jsem figuroval od roku 1994, takže můj nástup do funkce byl až v roce 2001, takže to letité známost se přetavilo v přátelství, takže jsme si s Vladimírem Válkem tykali. Já jsem říkal Mirku, Vladimír je Mirek, no, jasně, no. Že?
to nemyslíš vážně, já mám co dělat, abych uživil sám sebe, na to starat se jako o 120 lidí. A tak jsem to na zkoušku vzal na 6 měsíců, z těch 6 měsíců se stalo 14 let. Tam šlo strašně o tu psychohygienu. Vlastně, když je člověk v kanceláři nebo řeší věci související s managementem, nefrustrovat, že zrovna necvičím. Aha. A když cvičím na piano, tak zapomenout a nefrustrovat, že nemám dořešené věci v kanceláři. Oddělit ty dva světy. Oddělit ty dva světy od sebe, což samozřejmě v případě vypjatých akcí anebo vypjatých koncertů, což se někdy může stát, že se sejde jaksi v jednom okamžiku, je obzvláště obtížné, ale jde to, samozřejmě počty koncertů, které odehrajou v současné době, jsou nesrovnatelně nižší. Hmm. Ta nevýhoda nižšího počtu koncertů je, že na to musí člověk být připraven stejně dobře, jako když ten počet koncertů hraje pravidelně, pakliže chce hrát na těch polích, kde se mu líbí, a chce hrát prostě ve velkých sálech s dobrými orchestry. Je to náročný, je to únavný, vedlo to i před nějakým časem k takovému rozhodnutí v úvozovkách dát si pauzu, protože to tělo a ta mysl jaksi zvládne jenom něco, a když to je pak ještě kombinované se zásadními změnami v osobním životě, a tím mám na mysli třeba odchod rodičů z tohoto světa, tak si to člověk v té hlavě opravdu přežvejká a výsledkem je to, že pakliže to myslím s oběma věcmi jaksi seriózně, tak je potřeba ty síly dobře naplánovat. Hmm. Rozhodně dneska už není asi taková tento situace, že kdyby někdo zavolal, prosím tě, vypadlo nám, a zítra bychom potřebovali, tak to už přenechám rád mladším kolegům. Hmm. Jak se vlastně dá dobře manažovat hudba a muzikanti? Co je těžší, festival nebo orchestr? Orchestr je velmi složitý mechanismus, protože je to soubor individualit, uměleckých individualit, Kterých může být přes 100. Výhoda muzikanta v čele takového tělesa je ta, že rozumíte problematice, můžete chápat ty bolístky a ty profesní nároky, můžete je vnímat dokonce jako oprávněné. Na druhou stranu pak stojí ta organizace, která dává nějaké mantinely, včetně těch finančních, a vlastně nějakým způsobem se pokoušíte zkomunikovat, co prostě je ještě, kam je možné víc vstříc a kam už ne. Kde to ty lidi ještě vezmou? A v momentě, kdy řeknete, že už tam jako není možné víc vstříc, tak jste považován za administrativního, se chci vyjadřovat slušně. Takže prostě za úředníka, který tomu ale sakra nerozumí. Takže samozřejmě je to složité a pohybujete se v nějakým reálném světě vlastně biznisu se stejnými principy i umění, ať člověk chce nebo nechce, je na nějakém trhu, takže je komoditou a vlastně ten způsob, jak se s ním na tom trhu zachází, se příliš neodlišuje od toho, jak se zachází s jinými, a je to otázka jak si toho vnímání, toho kontextu, toho duchovního rozměru, aby člověk zachoval tu úctu vůči předmětu toho, co vlastně dělá. Ono obecně řídit lidi je vždycky těžší, než řídit auto. Že? Takže organizace festivalu zase má úplně jiná úskalí, protože sice neřídíte kolektiv ve smyslu uměleckého kolektivu, ale vlastně může se při té organizaci velmi často stát, že právě ten lidský element do toho zasahne, někdo vám zruší, někdo si na poslední chvíli rozmyslí, že budou věci jinak. To je samozřejmě spíše věcí produkce, ale zase je to obrovská práce s vkusem a s vnímáním a vnucováním vlastně tvýho uměleckého názoru na dramaturgii tomu publiku, protože festival, na který si nikdo žádné lístky nekoupí, tak asi není úplně to pravé fialové. Takže je to určitá alchymie. Já bych řekl, že prostě každý typ činnosti v té hudební branži má svá velká plus, má i spoustu jaksi nástrah, a se snažím dle svého nejlepšího vědomí a svědomí, aniž bych skládal tady přísahu, tak s těmito fakty nakládat. Rozhodně bych řekl, že pořádat festival nebo pořádat, vytvářet dramaturgii festivalu, jako je Dvořáková Praha, je z hlediska hudebně uměleckého managementu něco jako dream job. Jo? No, protože se samozřejmě člověk pohybuje v oblasti absolutní špičky interpretačního umění, komunikuje skutečně s osobnostmi, které přijdou z Lucernu nebo ze Salzburgu, anebo obráceně.
myslím, z těch slovutných festivalů, jako je Verbie, mohl bych navýmýšlet celou sérii. Takže samozřejmě jsou to maximální možné dimenze, ale o to zase je to větší zodpovědnost. A je to i zodpovědnost vůči publiku, které očekává. A je náročné. A je náročné a na druhou stranu by člověk měl furt mít na paměti i tu roli vzdělávací, protože ten festival není jenom prezentací, ale on je i součástí nějakého kultivačního procesu toho prostředí našeho, nechci říkat, že to je sociální program, ale určitě je to, je to sociologická problematika a vlastně pakliže jenom nechceme zachovávat status quo, ale rozšiřovat ty řady příznivců, tak musí člověk přijít na to, kterou cestou se vydat z hlediska prezentace, z hlediska dramaturgie k tomu, aby těch návštěvníků, a nejenom kvůli komerčnímu úspěchu, ale i kvůli tomu, aby vlastně nejenom pak na nás, ale na koncerty špičkových těles prostě lidi chodili a aby to nezůstalo jenom u jedné generace, ale aby jsme dokázali oslovovat i ty mladší. Jak sleduješ vývoj ve světě klasické hudby? Jsi uprostřed dění? To já bych řekl tak jako... Je to nahoru? Nahoru. Co to je? Tak za prvý já neznám. No tak to je tak, jak jsi říkal, ty Číňany, že nejdřív telefonovali na koncertě a teď už jako by se třeba v tom jako zlepšili. Tak tam to jde asi nahoru. Ne, tak že jo, jsou takový meky hudební, kde je to nahoře už leta. Já jsem postoval na nejmenované sociální síti. Klidně, na Facebooku. Na Facebooku. A já teda na něm už moc nefunguju, ale tam mi to nedalo. Když jsem se prošel kolem vídeňského Musikfreinu a přečetl jsem si vlastně ty plakáty a kdo tam vystupuje a vlastně vůbec nechápu, jak to město je schopné absorbovat de facto jeden velký celoroční festival. Protože pakliže v jeden den hrajou Vídeňáci v Concerthouse a Chicago Symphony s Mutim v Music for Aino, následováno recitálem Kissina a vlastně je furt vyprodáno. Tam byly furt cedulky Ausverkauft. Furt je teda, pardon, to je česky pořád. Ano. Ale když se teda bavíme o té Vídni, tak si to můžu dovolit, i když to není německé slovo, ale tak... Tam je to neuvěřitelné, jaké jsou i investice, ať už z veřejného, tak soukromého sektoru do kultury. Já jsem strašně šťastný, že vlastně fungují při festivalu, který má tak obrovskou podporu, jak právě z veřejného, tak díky vlastně nadaci pana Karla Komárka i ze soukromého sektoru. A takové ty tendence vlastně jako pozoruji, ta Evropa je víc závislá na těch veřejných zdrojech, Amerika veřejné zdroje v podstatě v oblasti kultury moc nezná. Tam je to hodně na mecenářském principu. Takže ono to má spíš vývoj, já nevím, nahoru, dolů, prostě nějakým způsobem se to vyvíjí. A řekl bych, že taková ta tendence jako umenšovat ty hranice mezi tou stranou toho interpreta a toho, kdo ten výkon, nebo toho umělce a toho, kdo ten výkon přijímá, že to je asi ta cesta, kterou se ta budoucnost bude ubírat. Nejsem úplně se vším jaksi srozuměn, taky už jsem si něco prožil. Ne všemu úplně rozumím, jako kanima se obecně společnost ubírá, ale budu rád, když se na tom procesu budu schopen nějakým způsobem podílet, a to třeba i prostřednictvím těch programů, které Akademie klasické hudby vedle vlastně pořádání festivalu Dvořákova a Praha vlastně začala vykonávat, ať už je to soustavné umělecké vzdělávání, podpora mladých talentů, ať už je to ve formě soutěže, nebo je to nějaká přípravka, alternativa základního uměleckého školství, anebo právě zmiňovaná orchestrální akademie. Honzo, kdyby ti chtěl někdo udělat radost, tak si myslím, že by to bylo Mini Cooperem jako auto, a nebo dobrým tenisovým zápasem, nebo že by ti taky někdo pochválil Vánočku. Asi přestanu postovat na Facebooku úplně, ne? Ne, tak, ale chci se tě zeptat, co je pro tebe opravdové štěstí, jestli už se ho nikdy dosáhl? Štěstí je v tom procesu. Možná to zní otřepaně, okřídleně, ale člověk zjistí, že vlastně jakmile dosáhne nějakého milníku, tak stejně není spokojený, protože si myslí, že by to mohlo být ještě lepší, dokonalejší, propracovanější, s větší vizí. To štěstí je v tom, že dělám práci, která mě baví. To je to absolutní štěstí, že nejsem v pozici, že to mám od do.
zavřu víko a pak se takzvaně věnuji sám sobě. Já se vlastně věnuji sám sobě po celou dobu dne, kromě noci, protože ty jsou teda někdy, sice nechci říct bezesný, ale spánek je opravdu jako tvrdý. Takže skutečně možná se tak často neusmívám. Dokonce musím říct, že když moje dcera fungovala ještě na gymnáziu a já jsem ji občas vyzvedával a stál jsem před školou s autem, tak se mě spolužáci její báli, že jsem strašně přísnej. Já si nemyslím, že bych byl tak strašně přísnej. Já se zase až tak moc neusmívám ani na fotografiích, ale vnitřně vlastně můžu říct, že žiju moc hezký život, ale taky vím, že za všechno, co se v mém životě stalo, si můžu sám. A je tedy na mě, pokud nezasáhne vyšší moc, jako třeba teďka ty, jak všichni vykupují ty obchody, tak to samozřejmě neovlivním, ale to všechno ostatní ovlivnit mohu a budu se snažit, abych to i nadále ovlivňoval a nenechal se vléci od okolností. Honzo, ať to štěstí co nejdéle vydrží, děkuji moc, že jsi udělal čas. Já děkuji, to je příjemné povídání. Hostem podcastu Pro koncertu byl klavírista, intendant Akademie klasické hudby a programový ředitel Dvořákovy Prahy, hudební manažer Jan Simon. Poslouchat nás můžete jednak v podcastových aplikacích a také na YouTube kanálu Pro koncertu.